Chtěli byste zrychlit logistické operace ve vašem areálu a zefektivnit tak jeho řízení až o 100%? M2C Space umí na dálku řídit vaše technologie a tak zlepšit procesy ve vašem logistickém parku. Dokážeme sledovat frekvenci vytížení vašeho areálu a jeho jednotlivých úseků. Díky vyhodnocování dat v něm zajistíme efektivní, rychlou a bezpečnou přepravu zásilek. Také budete mít online informace o jednotlivých logistických procesech a úkonech. Výsledkem je lepší řízení dodávek a jejich rychlejší distribuce s možností přesného reportingu. Takže šetříte čas a peníze.